Jsme v Josefově a je tady dětský krajový ples. Plesová sezóna je v plném proudu a jako každý rok jich je mnoho. Svůj vlastní mívají obce, hasiči, základní i střední školy, nebo třeba krojovaná chasa. Proč by jej tedy nemohli mít i děti? Takovou otázku si položili maminky z Josefova a vznikl dětský krojový ples. Tak jsme se prostě sešli a řekli jsme si, že když vidíme, že ty děti chodí na hody v kroji a je jich hodně, takže bychom mohli takovou akci udělat i tady. V okolí se všude pořádají tyto dětské krojové plese, proto nás napadlo to pořádat i u nás v také malé dědince. Máme tady teďka hodně malinkých dětí, takže naše dědina vzkvétá a rozrůstá se. Tak na základě toho to vzniklo. Kolik dětí přišlo? Zhruba, když jsme to počítali, tak je to kolem 40 dětí, což nás mile překvapilo a vůbec jsme nečekali takovou hojnou účast. A všimli jsme si, že je tady hodně lidí i z okolních obcí, takže jsme rádi. Všechny děti se tady seřadily a měli jsme takový pochod, který byl hezký. Potom všechny děti se naučili zaspívat vrťák a zatančit. Takže připravovali jsme se na to asi dvakrát, třikrát. Bylo to velmi hezké, děti byly nadšené a moc je to baví. Dali jsme si pohárek vínečka, nachystali jsme dětem tombolu a ten program vymysleli všechny maminky dohromady. A vy už jste nakousla trochu to vínečko, tak víno je vlastně takový nápoj, který bývá na všech plesech tady na Jižní Moravě, ale toto je dětský krojový ples, ale i tak mě zajímá, jestli tady se taky objevuje třeba víno, jestli návštěvníci si můžou dát. Samozřejmě pro návštěvníků máme nachystané, protože všichni máme doma nějaký ten vinný sklípek, takže jsme všichni nějaké to vínečko donesli a postupně tady pokoštujeme. No, měli jsme teda i dětské solo a dětem jsme teda nalévali fantu, sodovku, ale aby to měli jako ti dospělí, když to máme na hody, takže jsme to tak vymysleli. Když za váma maminky přišly s tím, že by chtěli udělat dětský krojový ples, tak jak jste na to reagovali? Reagoval jsem na to s potěšením, protože jsem folklorista a v Josefově krojový ples mám za to, že snad ještě nikdy nebyl, kdysi před mnoha desítky let tady bývaly nějaké krojové slavnosti dětí a samozřejmě já jsem to uvítal. Naše maminky začínají být poměrně dost aktivní a já jsem tomu jedině rád. Jsem rád, protože ta naše chasa josefovská, přestože jsme relativně malá obec, tak máme velkou chasu a tady vlastně z těch dětí je vidět, že pokud je ty maminky a tatínkové povedou k tomu folkloru, ať už třeba touto humornější formou, tak tomu budou mít blízko a prakticky folklor, to je život našich předků a můžeme být jedině rádi, že těch dětí se tady rekrutuje poměrně dost a samozřejmě některé odpadnou, ale ta většina v tom kroji může zůstat a potom můžou být součástí chasy. Součástí každého plesu je samozřejmě tombola, která nechyběla ani na tomto. Jak vůbec celou akci hodnotí děti? Jak se ti tady líbí? Hezky. A co máš na sobě? Kroj asi. A co jste dělali třeba, když jste tady byli? Tančili. A co tě na tom třeba baví nejvíc? To tančení. No, tancovali jsme, potom jsme si vylosovali takové obálky, ve kterých je ta tombola, nebo číslo té tomboly. Vrtěli jsme se, tančili jsme a různé ty věci. Můžou se občané těšit i příští rok na nějaký takový ples? Já předpokládám, že maminky najdou odvahu a po tomto úspěšném plese letos budou pokračovat s naší podporou i příští rok. A nejenom příští rok, ale i další roky. Ta plesová sezóna je v plném proudu. Mě zajímá, co vás ještě čeká jako josefovské. Tak nás čeká za 14 dní 15. února ples obce. Míváme tematické plesy, takže letos máme Havaj. No a týden potom pořádáme tradiční dětský karneval. Dětský krojový ples se tedy v Josefově setkal s úspěchem a v některých dětech prohloubil lásku k folkloru, což je jen a jen dobře.